V Brně se o víkendu odehrál válečný boj, který měl podobný scénář jako legendární bitva o Midway. Tentokrát ale šlo o unikátní souboje gigantických modelů. Takhle nějak to mohlo vypadat i v době druhé světové války. Tento boj si ale na rozdíl od toho skutečného nevyžádal žádné větší ztráty. Odneslo to ale kormidlo jedné z bitevních lodí. Tak potopili Bismarcka, že mu torpedovali kormidlo a on nemohl se pohybovat. V bitevní vřavě jedna z maket lodí dokonce klesla ke dnu. Potopit takový model ale nebylo jen tak. Některé z nich totiž měří více jak 3 metry a váží téměř 100 kilo. Je to velmi těžký, hodně se s tím nadzeme. Zorganizovat akci podobného kalibru chtělo opravdové nadšení. Zadarmo to ale rozhodně nebylo. Taková jedna loď může bratru přijít jenom co do materiálu od 30 do 100 tisíc. Je to dobrý, že se to vůbec udrží na té vodě. Jak to ty lidi mohli postavit, když jsou tak maličcí. Já jsem pacifista, ale jsou to krásní modely, takže je na co koukat. Aby byla atmosféra druhé světové války dotvořena se vším všudy, nechyběli ani vojáci v dobových uniformách. Při pohledu na dokonalé repliky se až tajil dech a člověku by chvílemi ani nedošlo, že se dívá na souboj modelů v měřítku